Tak, já si myslím, že bych asi začal. Máme 9.03. Já vás vítám na mém krátkém úvodu do No Thread. Je to opravdu úvod pro začátečníky, takže to vezmeme úplně od základů. Není třeba se toho děsit a uvidíte, že No Thread je docela zajímavá technologie, zejména v situacích, kdy potřebujete automatizovat nějaký proces, a nechce se vám prostě nic programovat, chcete to mít nějakým způsobem rychle hotové, tak ten Node-RED vám může poměrně pomoct. Node-RED by se dal zařadit do kategorie aplikací, které se označují jako Robotic Process Automation. Je to taková kategorie aplikací, která v tuhle chvíli nabývá na stále větším významu kvůli nedostatku lidí v IT. Vlastně do téhle kategorie spadá celá řada produktů, které určitě budete znát, takové to if then dead dead, IFTTT, nebo třeba Microsoftí Power Automate, IBM má nějaké takovéhle služby. Prostě těch služeb je celá řada, prostě umožňuje vám to vytvořit nějaké prostě zpracování vlastně toku dat. Někde mi vstoupí data, ty data mi tam vstupují na základě nějaké události, typicky s těmi daty se něco stane, a já je pošlu na nějaký výstup. Tak já si teďka nasdílím obrazovku. Tak doufejme, že to nám zafunguje. A teď byste měli vidět vlastně přihlašovací obrazovku od Node-RED. A když se na to podíváte, tak tady vidíte, že mi to běží na nějakém lokálním stroji. Konkrétně mi to běží na Raspberryčku a vlastně ta instalace je jednoduchá. Pokud se budeme bavit třeba o instalaci na Raspberry, tak je to vlastně jednoduchý instalační skript, který si doinstaluje úplně všecko, co je potřeba. Node-RED jako takový využívá Node.js, to znamená, je potřeba nainstalovat si Node.js, ale ten instalační skript tyhle ty věci prostě pro vás udělá všechno. To, co instalační skript pro vás neudělá, tak je zabezpečení. To zabezpečení, takže tady, pokud bych to nechal ve výchozím nastavení, tak byste neviděli přihlašovací obrazovku, pokud se připojím, ale rovnou byste vlastně viděli ty jednotlivé toky dat, rovnou byste viděli ty takzvaný flow. Jo. Takže potřeba vlastně po té instalaci je potřeba udělat nějaké aspoň elementární zabezpečení. To elementární zabezpečení je poměrně jednoduché. Vy po spuštění Node-RED-u se ve vašem domovském adresáři vytvoří podadresář Node-RED a v něm je soubor settings JSON a vlastně v tomhle souboru prostě provádíte konfiguraci. A to přidání hesla je poměrně jednoduché. Odkomentujete nějaký tady zakomentovaný kus kódu toho JavaScriptu, vyberete si nějaké uživatelské jméno, práva a tady to heslo, které vidíte, tak je vlastně zahešované vaše heslo a to hešování toho hesla se provádí přímo pomocí teď jestli si na to vzpomenu správně Node-RED admin password, si myslím, že ten příklad, zkusíme to, netrefil jsem se, jak je to hashpv. A tady vlastně jenom zadáte hashpv, zadáte nějaké své heslo a ono vám to vyplivne hash, který potom použijete při té konfiguraci. Samozřejmě tady v tom settings JSON byste potom nastavovali i věci, které se týkají třeba nějakých certifikátů nebo něčeho takového. To já tady na tom svém lokálním Node-RED-u nastaveno teda nemám. Vím, že to není optimální, ale nejsou to věci, kterým bych úplně rozuměl. Tak já jenom kouknu, jestli mi tady nevyběhl nějaký dotaz. Zatím je to dobré. Tak, takže já se tady přihlásím. A po tom přihlášení se vlastně už dostanete do toho prostředí Node-RED. Po tom prvním startu uvidíte nějakou prázdnou plochu typicky, na kterou vlastně musíte natáhnout ty jednotlivé komponenty. Že vlastně celé to funguje tak, že tady po levé straně máte sadu
takzvaných nodes, uzlů, a to je vlastně ta jednotlivá funkcionalita. To je vlastně to, co můžete tady všechno, to, co tady všechno můžete vlastně dělat. Když začneme něčím úplně jednoduchým, tak já si tady vytáhnu node, který se jmenuje inject, a vytáhnu si node, který se jmenuje debug. Tyhle ty dva, vlastně speciálně ten node, který se jmenuje debug, je poměrně důležitý, protože pomocí něho si můžete dělat nějaké kontrolní výpisy, a ty kontrolní výpisy vidíte tadyhle vpravo. Takže tady vpravo máme panel, na které máte různé informace, budeme se k tomu postupně dostávat. A pro nás je tady v tuhle chvíli nejdůležitější tady ten debug. A když si do toho debugu vlezu, tak vlastně tady se mi můžu vypisovat nějaké informace. Jaké informace já tam můžu vypisovat? Pokud si na každý, no, pokud na node kliknete dvakrát, na libovolný node, tak se dostanete k jeho konfiguraci. A tady v té konfiguraci, konkrétně u toho debug node, vidíte, že si můžete vypsat nějaký msg.payload, anebo si tady můžete vypsat complete msg msg object. Já si to přepnu tady na ten kompletní msg object, protože vlastně to posílání zpráv z jednotlivých nodů je klíčová funkcionalita tady. Já jsem si to teďka tady přenastavil, že chci vidět vlastně celý message objekt. Dám si na done. A když si tady dvakrát kliknu na inject object, tak vidíte, že já tady můžu nastavovat různé vlastnosti toho objektu msg. Takže já si tadyhle přidám další, pojmenuji si to, já nevím, open alt, a hodnotu nastavím na číslo, a číslo bude 2021. Dan. A nyní já potřebuji tu informaci předávat, vlastně vytvořit ten tok těch dát. To znamená, vy z jednoho uzlu předáváte tu informaci do uzlu jiného. Takže si to takhle propojím. A ve chvíli, kdy tenhle ten uzel aktivuji, tak mi přejde informace do toho uzlu druhého. Aby se to stalo, tak tady vpravo nahoře musím kliknout na tlačítko deploy. To tlačítko deploy mi vlastně umožní, vlastně mi to všecko nastartuje. A buď udělám deploy úplně všeho, protože jsem mohl změny udělat vlastně na více těch záložkách. Ty jednotlivé záložky se jmenují flow, to jsou ty jednotlivé toky dat, které jsou od sebe vlastně oddělený. Nebo jenom to, co jsem změnil. Tak já si tady nechám klidně to full, kliknu na deploy a v tuto chvíli se mi tenhle ten můj tok dat aktivoval. Jinak to, co se mi teďka tady objevilo vpravo, vlastně v debugu, tak to je výstup z nějakých jiných flow, protože ten debug já tady vidíte, že používám na různých místech. Tuhle flow, kterou tady vidíte, tuhle komplexnější, si budeme vysvětlovat a projdeme si to, abyste viděli, jaké možnosti vlastně máte. Tak, já se vrátím sem. A teď, když si aktivuju ten node, to znamená, že ho tady aktivuju tlačítkem, tak se mi vlastně nastaví nějaké parametry toho objektu message a propluje mi to do toho objektu debug a tady vidím výsledek. A když si to tadyhle rozkliknu, tak vidíte, mám tady nějaký message ID, to je unikátní ID, vlastně té zprávy, která mi se mi vytvořila v tom prvním nodu a začala mi protékat tím mým flow. Potom tady vidíte payload, ten payload je tady nastavený na nějaký timestamp, což je, předpokládám, že jste poznali Unixovou epochu, topic je prázdný a OpenAlt je nastaveno na 2021. No a to je vlastně ten základ, který potřebujete vědět. Já nastavuju, celá ta idea tady je o tom, že vy nastavujete nějaké hodnoty, nějaké parametry, nějaké vlastnosti objektu message a tím, jak ten objekt message protéká vlastně tím schématem, které vytváříte, tak vy ten objekt message měníte. Ten objekt message
je důležité vědět, že platí pouze pro ten jeden, pro spuštění toho jednoho toku. Závěchy, když se ten tok aktivuje, tak se vytvoří ten objekt message a vy ho postupně měníte. Pokud byste byli v situaci, že potřebujete zachovávat nějaký stav toho toku jednoho, tak máte ještě k dispozici objekty flow, anebo máte k dispozici objekt debug. Jak to vypadá? Tak já si tadyhle smažu to spojení a přidám si sem nový tok, který se jmenoval nový uzel, který se jmenuje change. Ten uzel change vám umožňuje vlastně měnit hodnoty buď objektu message, nebo objektu flow, anebo objektu global. Takže objekt message má platnost pro ten právě spuštěný tok. Ten jeden spuštěný tok vám prosím vás může běžet několikrát. Prostě může to běžet paralelně. Jo, to znamená, pokud vám třeba bude nějaký systém, uvidíte za chviličku, budeme tady pracovat s nějakými senzory, pokud vám ty senzory budou prostě posílat velké množství dat a bude nějakou dobu trvat, než to nějak zpracujete, tak prostě ten tok se vám bude prostě spouštět. A ten objekt message platí pro to jedno spuštění toho toku. Pokud já potřebuju zachovat nějakou informaci mezi spuštěníma toho toku, to znamená, potřebuji třeba dělat nějaký počítadlo, kolikrát se mi tok spustil. Jo, prostě potřebuji něco vypočítávat, třeba nějaký průměr na základě hodnot, který se mi tam postupně prostě sypou. Tak použijete objekt flow. Tak, já si ho zase tady na něco nastavím. A pokud potřebujete tu informaci sdílet mezi jednotlivými toky, jo, tady vidíte prostě co záložka, tady vidíte nějaký temperature, thread free a to tak, že pokud potřebujete zachovávat tu informaci mezi jednotlivými toky, tak použijete objekt global. A zase, já si to tadyhle propojím. Musím to samozřejmě deploynout. Můžu si vyčistit ten debug. Spustím. A tady vidíte, že máte výstup vlastně jenom z toho objektu message. Pokud chcete vědět, co je uloženo v těch globálních proměnných, těch globálních objektech, tak v pravé části, jak máte debug, si rozkliknete šipčičku úplně vpravo. A tady najdete kontext data. A v kontext data, poté co kliknete na refresh, tak vlastně uvidíte ty globální informace. Pokud já přejdu na jinou záložku, tak samozřejmě to global bude pořád stejné, ale to flow bude jiné. Takže tady vidíte, že v tom flow mám uložený prostě nějaké komplexnější informace. Jo, takže message mi platí jenom pro to spuštění, to jedno konkrétní spuštění. Flow mi uchovává stavové informace toho jednoho flow, to znamená toho schématu, které tady vidíte. A global mi to uchovává globálně pro všechna jednotlivá flow. Máte k tomu někdo nějaký dotaz? Tak. Vypadá to, že by někdo psal, někdo se ptal, tak budeme pokračovat. No a co vy teď můžete dělat? V prvé řadě tady najdete celou řadu uzlů, které vám umožní manipulovat vlastně s hodnotou těch jednotlivých, které vám vlastně umožní manipulovat s hodnotou těch jednotlivých vlastností. A switch, pokud bych použil,
tak tady si vidíte, že můžete testovat, jestli hodnota je v nějakém rozsahu. Můžete si tohle představit, že je prostě opravdu switch, který znáte z nějakých programovacích jazyků. Range mi umožňuje přepočítávat rozsahy. A potom tady máme nějaké filtrování, náhodná čísla, víte, že to uděláte, prostě tu funkci trošku jako vyhladíte. Tohle to jsou věci, které vlastně se musíte s tím naučit nějakým způsobem pracovat, používat, ale v principu je to stejné. Vy pouze nastavíte tu podmínku a pokud je podmínka splněná, tak to buď jde dál, nebo nejde. Takže já pokud tady zase tohle to vypnu, dám si sem switch a řeknu si, že pokud vlastnost OpenAlt je rovná 2021, tak potom to samozřejmě bude pokračovat. Jo, normálně mi to prošlo. Samozřejmě pokud změním, asi nebudete překvapeni, tak to neprojde. Jo, nic se neděje. Vy těch podmínek si tady můžete dát víc. A tady potom vidíte, že se vám objeví další výstup. To znamená, vy můžete mít víc výstupů z těch nodů. A ten si pak můžu takhle si to zase propojit, takže teď se pro mě vlastně vůbec nic nezmění. Teď mi to bude vypisovat. Jo? Tak. A to, co při té manipulaci s těmi jednotlivými objekty, jedna ze zajímavých věcí, které tady máme, jsou takzvané expressions. Pomocí expressions vy můžete vlastně sestavovat nějaké jednotlivé funkce. Jo, je to vlastně jednoduchý jazyk na vytváření funkcí. Tady je celá řada vestavěných funkcí, to znamená, můžete tady typicky na co se to používá nejčastěji, tak je, že potřebujete rychle najít třeba jako převést třeba textovou informaci na číslo, potřebujete si něco rozdělit na víc hodnot a tak dále. Jsou tady prostě úplně jednoduché vlastně primitivní funkce, s kterými můžete pracovat. Pokud potřebujete něco složitějšího, a pokud potřebujete tu manipulaci udělat nějakou složitější, tak si se můžete vložit přímo uzel, který se jmenuje function. A uzel function není nic jiného než JavaScriptová funkce, do které vám vstupuje objekt message, vy provedete změny, které potřebujete a message vrátíte. Já tadyhle můžu dělat msg openalt rovná se 2023 deploy, vyčistíme, spustíme a vidíte, že OpenAlt má hodnotu 2023. Tady můžete používat víceméně všechny takové ty základní funkce, které znáte z JavaScriptu. Tohle je JavaScript. To, co je důležité, ale vědět, že pokud potřebujete pracovat s něčím jiným, než je objekt message, pokud potřebujete pracovat třeba s flow, nebo z Global, tak tam je to malinko komplikovanější. Já vám to ukážu tadyhle na této ukázce. Pardon, tady to není. Kde to bude? Teď jsem se ztratil tadyhle. Tak tady vlastně třeba flow nebo já nemůžu použít nějaký tečka temperature z mém případě. Vy potřebujete použít metodu get k získání vlastně objektu, který tam máte uložen. Objekt potom můžete změnit a potom ten objekt zase vrátíte do toho flow pomocí set.
Stejně to funguje pro global, takže nemůžete tady pro flow a global nemůžete použít tu jednoduchou vlastně tečkovou notaci jako objektu message, ale musíte si to nejdřív vlastně vytáhnout z nějakého slovníku, změnit, udělat, co potřebujete a potom to tam zase vrátit. To, co tady dělám, je, že jenom prostě si držím nějaký pole posledních 5 naměřených hodnot, ale k tomu se ještě dostaneme. Tak, dotazy? Nevypadá to? Tak já se zase vrátím tady na to moje flow. Tak. Co dál můžete dělat? A to flow většinou předpokládáte, že se z nějakého důvodu prostě spustí automaticky. To znamená, vy potřebujete mít něco, co vám to flow nastartuje. A teď záleží samozřejmě na tom, co chcete dělat nebo co očekáváte, že ten váš systém bude dělat. V prvé řadě. Tady u toho objektu, u toho nodu inject, vy si můžete nastavit opakování. Znamená, já to můžu spouštět pravidelně, já nevím, já si tady dám prostě 3 sekundy, dan, deploy a teď vlastně co 3 sekundy by se mi tady měla objevit nějaká zpráva. Jo? Tohle z toho využijete typicky v případě, kdy potřebujete, já nevím, třeba hledat nějaké informace na webu, znamená pravidelně třeba stahovat něco z internetu a nějakým způsobem si to prostě zpracovat, někam uložit nebo něco takového. Jo, to je to, na co se to může třeba používat. Pak máte ale i jiné možnosti, jak vlastně to flow nastartovat. A většinou jsou to možnosti, které najdete tady v té sekci Network. Znamená, v té sekci Network máte celou řadu uzlů, které vám umožní vlastně aktivovat to vaše flow na základě nějakého externího podnětu. Když se tady na to podíváme, tak tady asi to vlastně víceméně kvůli čemu NodeThread vznikl, tak je testování a práce s MQTT protokolem. Máte tady MQTT Node, který vám umožní vlastně poslouchat na nějakém MQTT topiku, to znamená připojíte se k MQTT brokeru, připojíte se k jeho konkrétnímu topiku a začnete získávat příslušné informace. Ve chvíli, kdy na nějaký node najedete, zjistíte, že máte tlačítko s knížkou a tlačítko s knížkou vám vlastně otevře nápovědu tady vpravo. Takže jakýkoliv node vyberu, tak pokud jsem tady na tlačítku s knížkou vpravo, tam vidíte nápovědu. Jo, to znamená, tadyhle si vyberu MQTT a můžu se podívat, co vlastně mi ten MQTT node všecko umožňuje. Další tady, co máte HTTP in, to je docela taková pěkná věc. Já když si tadyhle skopíruju, já vám pak si dovysvětlíme, jak to funguje, nebojte se, jenom pro zajímavost, já když si tadyhle skopíruju URL a dám za to třeba temperature, tak mi to vlastně vyhodí webovou stránku a na webové stránce vidíte, že na zahradě máme 9 stupňů Celsia a jak se mi ta teplota měnila v čase. Prostě taková jednoduchá webovka. A tohle z toho mi vlastně umožňuje dělat ten node HTTP request. HTTP in. HTTP request volá externí, máme tady práci s WebSockety, přímo z TCP, UDP. A zajímavá funkce je tady Serial In. A Serial In vám umožní připojit se k lokálnímu sériovému portu. A já bych to tadyhle někde měl vidět. Jo, tadyhle to mám vidět. Jo, takže pokud třeba něco si připojíte k sériovému portu, nějaké zařízení, které vám třeba něco měří, tak z ní můžete tímto způsobem vyčítat data a samozřejmě můžete ty data potom na ten sériový port i zapisovat.
Takže tohle z toho jsou takové ty noudy, které vám umožní vlastně aktivovat ten váš tok zvenčí. Tak pojďme se podívat. Tak já se tady přepnu už nějaký konkrétní příklad. Vy už jste tady částečně nějaké výpisy z něj viděli, takže já si tadyhle mám, používám od společnosti Hardvario, mám na zahradě teploměr, ještě s nějakýma senzorama a vlastně bezdrátově se mi to přenáší do boráku, na rapsbelíčku mám bezdrátový USB dongle, který mi vlastně přijímá informace z toho bezdrátového teploměru a ty informace publikuje na lokální MQTT broker. Já si tady otevřu ten node toho MQTT brokeru a ve většině případů dáte nějaké nastavení typu, že potřebujete pracovat s nějakým tak to nastavení, když si ho pořídíte, jo, to znamená, tadyhle mám, vidíte, že mám prostě localhost, nějaký port, verze MQTT a tak dále. Pokud si takovéhle nějaké připojení vytvoříte, tak se mezi těma připojeníma můžete přepínat typicky. A všechna tyhle existující připojení najdete, tadyhle se mi to nějak zaseklo, tak všechna tyhle připojení vlastně najdete na záložce, která se jmenuje Configuration Node. Takže vidíte, že já tady mám nějaké připravené připojení pro sériové porty, pro brokery a tak dále. Takže potom, já když si tady vytvořím, když si sem prostě natáhnu nové, nemusím znova vytvářet žádné připojení, vyberu to, které už mám předdefinované. Pokud si nějakého nodu chcete zbavit, stačí ho označit a tlačítko delete. Takže u toho MQTT vy vlastně říkáte, kde má poslouchat a tadyhle vidíte, že poslouchám na nějakém topiku, to znamená, poslouchám tady všechny teploměry, který mám po baráku. Tu informaci, kterou přijmu, tak si tady nastavuji nějaké časové značky. A všimněte si, že ten payload, protože payload je ta informace, vlastně ten výstup z toho MQTT brokeru je topic, to znamená, kam ta zpráva přišla, a potom je tam výstupem je payload, to znamená obsah té zprávy. A ten obsah té zprávy je důležité si uvědomit, že pokud budete pracovat s MQTT a obsah zprávy bude číslo, tak vlastně ten topic tady bude mít jako datový typ nastaveno string, znamená jako text. Takže třeba tady v prvním tom nodu, ten node change už jste viděli, tak tadyhle používám vlastně ten jednoduchý výraz, že si ten payload převedu na číselnou hodnotu. Jo, prostě převádím payload na číselnou hodnotu. Další, co tady vidíte, že nastavuju, tak nastavuju u message, nastavuju nějakou vlastnost headers, content type, nastavuju na application JSON. Tohle vám asi je povědomé, má to, předpokládám, že víte, o co jde. A tohle je ukázka, kterou tady mám kvůli tomu, že je potřeba vědět o tom, že některé konkrétní uzly, které tady mám, to znamená v tomhle případě je to uzel HTTP request. Vidíte, že já tady mám akorát nastavenou nějakou, že používám metodu post, mám tady nějaký koncový bod, konkrétně já ty data ukládám do Power BI pro nějakou analýzu, ale všimněte si, že žádný jiný nastavení tady nemám. Nemám tady nastavení hlaviček, jo, nemám tady nastavení, nic takového tady prostě nemám. Protože ten node předpokládá, takže já když si tady vyberu HTTP request, přejdu tady na dokumentaci, tak ten node předpokládá, že budu mít vlastně informace pro ten node nastavené v tom objektu message. Jo? Tady taky vidíte, že já tady vůbec nemám nastaveno, co mám posílat.
Protože všechny tyhle informace, co mám poslat, jaké mají být nastavené třeba hlavičky, ten objekt, ten node předpokládá, že mám v objektu message. Takže než použijete nějaký node, nějaký komplexnější, tak je potřeba se podívat do dokumentace a zjistit, co vlastně očekává. Jo, co je tam vlastně očekáváno? Protože plno těch věcí nastavujete vlastně v objektu nějakém. Takže to, co, takže hlavičky, tadyhle jsem si nastavil hlavičky pro ten objekt a tenhle ta informace bude použitá pouze některým nodem, v mém případě tím HTTP request. A potom tady to, co chci třeba posílat, tak zase nastavuju nějakým nodem. Já se tady k tomu template se dostanu za malou chviličku. A tadyhle vidíte, že já přenastavuju vlastně tu vlastnost payload, protože v message payload je to, co vám ten HTTP request node pošle. A tady může docházet k různým konfliktům, takže je potřeba si vlastně hlídat, kde co nastavujete, v jakém vlákně, protože si můžete třeba ten payload, tu třeba nějakou informaci té vlastnosti payload můžou očekávat jako by default nějaký další nody a vy si to třeba někde nechtíc přepíšete. Takže potřeba na tohle to nějakým způsobem myslet, že node může očekávat některé informace jakoby v pevně daných vlastnostech objektu message. Tak. Co je ten node template? Vidíte, že ten node template tady používám na třech místech. Node template je velmi zajímavá věc, kde vy si vlastně vytváříte šablony. Typicky se tady používá takzvaný mustáš template a vidíte, že já do dvou složených závorek si můžu vložit hodnotu z nějakého objektu, ať už z objektu flow, nebo message, nebo global. A tady třeba vidíte, že pokud ten můj objekt je pole, jak vím, že to je pole, no tadyhle se na to můžu podívat, kontext data, tak tady vidíte, že mám objekt temperatures a to je pole objektů. A já si tady můžu takovouhle jednoduchou syntaxí říct, aby mi to udělalo vlastně loop. Jo, takže začínám tohle začátek loopu přes pole temperatures, tohle konec loopu přes pole temperatures a tady si potom vypisuju ty jednotlivé hodnoty. Jo, to je tadyhle. Jo, takže pomocí těch šablon jste schopný udělat poměrně dost věcí. To, co já v těch šablonách tady dělám, tak pokud bych šel tou cestou, tou dolní, tak tadyhle si vytvořím nějaký JSON objekt a ten JSON objekt potom posílám na nějaké REST API. Pokud se podívám dál, tak tady v tomhle tady si vytvářím zase nějaké jednoduché HTML a toto HTML ukládám do souboru, takže tadyhle vidíte první výstup. My jsme o výstupech vlastně moc ještě nemluvili, takže jako výstupy můžete mít zase kde co, můžou to být různé soubory a tak dále. Takže já třeba tadyhle ukládám do souboru, no a ten soubor není nic jiného, než že vlastně generuju na lokálním HTTP serveru, vlastně generuju HTML stránku. Tyhle potvory se tady nemůžu zbavit, nemůžu najít chybu. A další z možností, které tady máte, třeba kde používám šablony, tak je vlastně pro generování zase HTML stránky. A tohle je HTML stránka, kterou mi vlastně jako nedává nějaký HTTP server, ale tuhle webovou stránku mi přímo generuje Node-thread. A ten princip generování je takový, že máte objekt, že máte Node HTTP in. Tady si nastavíte, jakou metodu nebo co chcete vlastně používat.
jaké je URL a tohle z toho URL vy potom dáváte za URL, za kořenové URL toho Node-threadu. Node-thread vám jinak typicky běží na portu 1880, pokud to nezměníte. Message payload response a HTTP response vlastně vrátí na základě tohohle požadavku, zpracuju data a vrátí mi to, co potřebuju. Může to být webová stránka, můžete takhle vytvořit třeba nějaké jednoduché REST API, které vám vrátí JSON s poslední naměřenou teplotou. Pokud se nechcete jakoby s tím výstupem tady takhle mořit, to znamená, tady mám výstup, to já chci vidět, jaká je teplota, tak to mám prostě na různé webové stránky. Samozřejmě těch výstupů můžete mít daleko víc, ještě se k tomu dostaneme. Tak jedna vlastně z pěkných funkcí, které, nebo to, co vám ten Node-thread umožňuje, je, že vy si můžete doinstalovávat další nody. Vy, když si nainstalujete Node-thread, tak tam máte nějakou sadu těch jakoby základních nodů a vy si potom můžete doinstalovávat další. To znamená, tadyhle, když si kliknu na tady to burgermeny, jak se tomu říká, tak tady najdu volbu Manage palet a tady vidíte, co všecko mám nainstalované. No a tady potom si můžete vybrat, co všecko chcete nainstalovat. A vidíte, že tady je k dispozici nějakých 3500 různých modulů. A ty moduly potom obsahují ty jednotlivé nody. Samozřejmě tady najdete tady obrovské množství věcí. Jo, tohle z toho, to, co jsem viděl, já jsem dřív pracoval jako konzultant pro IoT, tak ten Node-thread v IoT je poměrně populární, protože tady máte celou řadu nodů, které vám umožní pracovat s různými průmyslovými protokoly, jako je Modbus, máte tady samozřejmě MQTT protokol, který je v IoT velmi používaný a prostě v situaci, kdy já potřebuji načíst od někud data, nějak ty data upravit a potom uložit třeba jenom do CSVčka pro nějakou další analýzu, nebo já ty data můžu ukládat prostě do souborů na různých cloudových platformách. Znamená, máte tady podporu pro Azure, máte tady podporu pro AWSko. Tak na to, abych si rychle něco takového udělal, je to poměrně robustní systém, tak mi to bohatě stačí. A opravdu ten Node-thread je v tom IoT, v průmyslu používán poměrně hodně, protože to je jednoduchý. Nepotřebujete programátora, který by vám se o to staral. Prostě řeknu-li to jako hodně jednoduše, zaškolený pracovník je schopen dělat poměrně komplexní zpracování dat tady, nebo respektive ono je to typicky předzpracování dat, protože ty výsledky já potom potřebuji uložit na nějakou platformu, kde jsem potom schopen ty data nějakým způsobem analyzovat. Jedna z věcí, kterou bych vám doporučil, pokud chcete vizualizovat data, si jenom nainstalovat hned jako první, tak je Node-thread Dashboard, protože Node-thread Dashboard vám umožňuje dělat takový jako pěkný grafický výstupy a funguje to tak, že pokud nainstalujete Node-thread Dashboard, tak na adrese UI, kterou přidáte za ten za tu kořenovou adresu Node-threadu, tak si můžete vytvářet takovýhle nějaký dashboardy. Na vytvoření dashboardu je zase jednoduché. Máte tady celou řadu výstupů a samozřejmě i vstupů nějakých. A takže já jsem si tady třeba vydal takový ten tachometr a tady si vlastně můžu si to nějakým způsobem nakonfigurovat a tady si prostě řeknu, co tam chci zobrazovat. To znamená, chci zobrazovat payload z objektu message. A tím, že na pozadí mi běží nějaké websockety, tak vlastně ten graf je živej, to znamená ve chvíli, kdy já dostanu novou informaci, tak se mi ten graf automaticky překreslí, protože mi tam běží na pozadí websocket, takže nemusím tu stránku nějakým způsobem refreshovat, nic takového. Takže to je jeden z dalších možných výstupů. Třeba pokud si nainstalujete to na Raspberryčko, tak si tam můžete doinstalovat ovládání pinů na Raspberry.
Pokud třeba používáte, to nemám nainstalované na tomhle s tom Raspberry, mám to na jiným, pokud třeba používáte stavebnici od společnosti Seed Studio, Seed Grove, tak to je taková stavebnice, kde prostě si můžete připojovat různé moduly, ať už k Arduinu, nebo právě třeba k tomu Raspberry, takže existují i nody, které vám jsou schopny komunikovat přímo s nějakýma vlastně komponentama tady z té stavebnice. Samozřejmě v situaci, pokud to uděláte nějakým způsobem, si ten vstup normalizujete na nějaký rozumný protokol, pokud bychom se bavili o tom IoT, tak tím rozumným protokolem je MQTT, tak celá řada systémů umí komunikovat s MQTT a nejsou to jenom systémy typu třeba Hardvario, prostě nějaký stavebnice, který si můžete dát domů, ale to MQTT umí i třeba běžný PLCčka. Pokud přijdete do nějaké fabriky a budete tam nějaký novější PLCčko, třeba od společnosti Vago, která je v tomhle tom hodně dopředu, tak tam můžete z toho PLCčka ty výstupy sypat na MQTT a snadno si je potom zpracujete. Nebo si doinstalujete Modbus Node a můžete tahat vlastně data z nějakých modbasích protokolů, pomocí modbasího protokolu. Každopádně pro takovéto domácí zpracování dat, udělání si nějakého dashboardu, nějaká jednoduchá automatizace, na toto stačí. A to, co vám tady ukážu nakonec, tak nevím, jestli znáte takové ty chytré žárovky, takovou tu chytrou domácnost o společnosti IKEA. Takže pokud manželka sedí teďka dole v obýváku, tak se mi v obýváku právě rozsvítila lampičku. Tak, máte nějaké dotazy? Mám poslední asi tak minutku. Já stopnu asi sdílení. Já půjdu tady do dotazu a začnu. Štěpáne, neplánujete nějaký webinář, kde by se probral funkce zpracování dat v průmyslu, měření otáček? Ty báho, tak měření otáček na vysokotáčkovém stroji, tam se obávám, aby to ten Node-RED stíhal trošičku, protože tam ty frekvence toho zpracování dat můžou být opravdu velmi, velmi vysoký. Tam ty měření můžou být i několik tisíckrát za sekundu. Tak tady si nejsem úplně jistý, jestli ten Node-RED by něco takového dával na rovinu. No. Ale zatím nějaký webináře další neplánu, abych se přiznal. Je trošku hra, já nevím, já jsem se úplně nepředstavil, já dělám pro společnost Microsoft a vlastně tu roli, kterou teďka mám, tak jmenuje se to Microsoft Technical Trainer, takže já vlastně celý dny školím online a upřímně řečeno z webinářů už mi trošku lezou na mozek a hrozně mi mrzí, že OpenAlt nebyl letos naživo, protože jsem mnoho dlouhých měsíců v podstatě neviděl živý lidi na přednáškách a radši bych něco naživo. Uvidíme, popřemýšlím. V rámci functional můžu Patriku, tady bych potřeboval, tadyhle je věc, já zase nejsem úplně 100% expert, ale myslím si, že by tam měli použít vlastně cokoliv, co nainstalujete pomocí NPM, pak by tam mělo jít použít. Ale nikdy jsem to neskoušel. A samozřejmě další věc, kterou můžete udělat, je, že si můžete napsat vlastní Node a tam můžete mít vlastně už tu funkcionalitu úplně, úplně libovolno. Ale na tohle se schválně podívám. To je dobrý, to nevím. Tak MQTT s PLCčkama Siemensu. A MQTT na Siemensu jsem nikdy nepoužíval. My jsme to používali na Vago a se Siemensem jsem vždycky komunikoval, jsme vlastně používali od společnosti Bláho. Je firma, která vyrábí software, který vám umí překládat mezi proprietárníma protokolama PLCček na standardizovaný protokoly, jako je MQTT anebo OPC UA. A za živýho boha si nemůžu vzpomenout, jak se ta firma jmenuje. Sakra. Jak oni se jmenovali. Ale je firma, která prostě vyrábí software, který překládá proprietární Siemens S7 protokol nebo S6
na MQTT nebo OPCUI. Jo, tak to bych jako, a s tím jsme pracovali a to fungovalo opravdu velmi, velmi dobře. A pokud vím, tak my jako Microsoft nabízíme, je k dispozici Docker container, který tohle to umí. Jo, koukněte se na Azure IoT Edge a to je technologie postavená na Dockerových kontejnerech. A máme tam, je tam Dockerový kontejner, který umí překlad z nějakého Siemensího protokolu na OPCUI. Co se týče Tomáši K., klidně se ozvěte, ne, já nevím, přes Twitter nebo přes LinkedIn, není vůbec problém. Františku, dobrý zdroj je opravdu přímo, jsou přímo stránky Node-RED. A na Node-RED stránkách je v dokumentaci je cookbook. Tohle to bych doporučil. Tady jsou opravdu dobře zpracované tutoriály. Já vám tady dám odkaz. No, tam jsou velmi dobře zpracované tutoriály, jako od úplných začátků po pokročilejší věci. A ještě mi dejte chviličku, já se podívám tady do svých poznámek. Protože je jeden bloger. Který... Vteřinku... Tadyhle... Tak a já teď jsem se na tohle jsem se trošku teda nepřipravil, to jsem teda hambář. Ale je jeden bloger, který má opravdu moc pěkný videa. Každopádně, určitě bych začal tady tím cookbook Node-RED.org a navíc Node-RED má vlastní kanál na YouTube s výukovýma videama. Tím bych začal a to bych doporučil určitě do začátku. Jo, cookbook a potom Node-RED videa na YouTube kanálu Node-RED přímo. Jo? Tak, asi máme čas na poslední otázku. Než se odpojím, abych mohl předat slovo dalším. Tak ještě vidím, že Patrik píše, tak chviličku počkáme, než se odpojím. Dá se Node-RED-om nahradit IFTTT? Záleží, co tam potřebujete. Já si myslím, že ano. Záleží na tom, jaký konektory potřebujete používat. Jo? To znamená, tady v tom Node-RED-u nebudete mít nějaký jako třeba super konektory do různých služeb třetích stran většinou. Takový ty běžné věci, jako jsou nějaký googlovský Excel sheety a AWSková S3 a nějaký věci z Microsoftu 365, tak tady asi fungovat budou. Ale pokud potřebujete vyloženě konektivit věci typu, že přijde mi nějaká informace, já ji potřebuji poslat do e-mailu nebo uložit do nějakého onlineového Excelu, tak myslím si, že na to jsou lepší jiné služby, ať už je toto IFTTT nebo třeba Microsoft Power Automate, který v nějaký základní verzi je taky zadarmo, tak myslím si, že tyhle služby jsou na to asi lepší. Ale pokud potřebujete pracovat v nějakém jakoby omezeném, jakoby uzavřeném prostředí, kde prostě pracujete s nějakýma jednoduchýma protokolama, sypete to třeba jenom do CSVček, tak si myslím, že ten Node-RED je asi si myslím, že i lepší. Ty to máte víc pod kontrolou. Jo, tyhle dvě jako Node-RED, IFTTT jsou takový jako, myslím si, že ta cílová skupina je trošku jiná. Jo? Tak já vám děkuju, užijte si OpenAlt a hlavně doufám, příští rok už to bude naživo. A to bychom si mohli udělat i nějaký workshop, nanosil bych nějaký hardware a mohli bychom si třeba příští rok vyzkoušet něco naživo. Mějte se hezky a příjemný den.